Já bych chtěla poděkovat samozřejmě vám všem za tu neuvěřitelnou výdrž, ať už jste to tady s námi vydrželi celé tři dny, nebo jenom část té konference. Chci poděkovat všem, kteří se aktivně zapojili, ať už formou pre, prezentací nebo třeba dotazů. Samozřejmě chci jménem vedení CENIA velice poděkovat organizačnímu týmu, který vedla paní Ivana Kopecká, paní Marketa Košarová, kteří se postarali o přípravu té konference, ale hlavně o ten bezchybný průběh, který jsme tady měli možnost sledovat. Chtěla bych poděkovat všem našim partnerům, tedy Národní technické knihovně za propůjčení těch prostor a technickou pomoc. Dále firmě Aramark, která se postarala o catering, Potom firmě e, Slides která zajistí, tedy ještě uvidíte ten záznam z celé akce, a firmu e, Noes, která nám pomáhá zabezpečit e, ten propagační stánek k 30 letům ekoznačky, který jste měli možnost vidět před e, budovou, respektive dneska ve FOA je budovy. Takže konference životní prostředí, prostředí pro život 2022 končí. My vám děkujeme a budeme se na vás těšit, na setkání s vámi při některé z dalších našich akcí a nejpozději zase za rok na naší výroční konferenci. Přeji vám hezký zbytek dne a nashledanou.